Fakt bych od sebe nečekal, že na tenhle ten film půjdu, ale lístky zadarmo mě dostanou na lecos. The hand the hand Takže Kolet příběh vášně je životopisný konverzační drama, který se odehrává ve Francii kolem roku 1900 a pojednává o Kolet, která si vzala jistýho Viliho, nebo teda on psal pod pseudonymem Vili a já prostě nechci prznit tohle to strašný jméno. A tyhle z ty dva spolu teda byly manželé a Vili publikoval knihy, který napsala Kolet, uh, čili jeho žena a možná ještě nějaký další lidi. No a o tom je v zásadě tenhle ten film, o tom je jejich manželství. Jinak Colette hraje vynikající Kiera Knightley a viliho hraje Dominic West, který taky odvádí zatraceně dobrou práci a tyhle z ty dva herecký výkony jsou určitě prostě vlastně ty největší tahouní tohle z toho snímku. I ve vedlejších rolích hrajou lidi celkem slušně, ale prostě na tyhle z ty dva rozhodně nikdo nemá. Jinak celý film je pochopitelně tak nějak pomalejší, co se tempa týká. A co mě překvapilo, ale já jsem o tom filmu nic nevěděl, neviděl jsem žádný trailer ani tak, je, že docela dost skáče třeba o rok nebo půl rok nebo něco podobného. Prostě snaží se nám ukázat nějaký významný události ve svazku těchhle z těch dvou lidí a v kreativním procesu kolet což je jako zajímavý, ale mě osobně by asi víc vyhovovalo, kdyby se film soustředil na nějakou jednu příběhovou linku, speciálně tu byla jedna, kdy vlastně oba manželé si byli nějakým způsobem nevěrný a mám pocit, že to bylo v traileru, ale nebudu vám to nějak víc spoilerovat a prostě ta stadiová linka byla podle mě nejlepší, byla taková tragikomická a prostě kdyby film byl jenom voní, tak bych se vůbec nezlobil, ale v pohodě chápu, že tedy autoři chtěli dostat do eh, snímku ještě tu další romanci, která následovala vlastně po Willem, no po Willem prostě. A ta je určitě taky jako zajímavá a vyplatí se jí aspoň znát. Ok, cool shit. Nicméně celý film pro mě prostě nebyl nějak úplně úžasná záležitost. Já nejsem největší fanda historických romantických dramat, jak háda můžete tušit. Čili já evidentně nejsem cílová skupina, která by se měla dívat na tenhle ten film. Nicméně, díky tomu, že ten film je jak trošku teda nesoustředěný a snaží se nám ukázat všechny zajímavé události ze života kolet, místo toho, aby, nebo ne úplně všechny, ale minimálně všechny ze jejího manželství tady s Willem, tak prostě přicházíme do docela dost věcí. Vidíme jako hezkou Paříž a tohle, ale já jsem si potom četl něco na Wikipedii a prostě byly tam nějaký jakoby párty v tom filmu, ale co já jsem pochopil, tak oba ty manželé byly prostě hodně dekadentní a chodili na takový zajímavý akce, které současnili lidi jako nějaký Markýz 10, nebo který byli inspirovaný lidmi, jako byl Markýz 10 a tak podobně. Čili to bych prostě docela rád v tom filmu viděl, nebylo to tam a celkově, co jsem tak jako koukal, tak spousta historických událostí, nebo nevím prostě, a spousta věcí ze života tělen z těch lidí byla nejspíš tak trošku upravená, aby se děla určitýmu řekněme, lehce feministickému tady narrativu, který má tenhle ten snímek, což já prostě nejsem fan dat ideologie a zpětně mi tak trošku jako zhořknul ten filmový zážitek fuste, když jsem tohle z to zjistil, ale jako v pohodě Bohemian Rhapsody taky nebyly nějak prostě přesný z hlediska historického a byly dobrý film. A nicméně ještě ke kladům tohle z toho. Je to docela dobrý humor a chemie mezi Kierou a Williamem funguje prostě opravdu docela dobře. I dialogy mezi nimi jsou napsaný opravdu solidně a prostě jsou tam spousty takových hezkých a vtipných momentů, který oni dva spolu mají. Taky ta atmosféra Francie je opravdu dobrá, prostě dobový kostýmy, všechno, to se mi líbilo v tom filmu. Věc, která se tady ale opravdu nepovedla, je to, že normálně, když máte takovýhle životopisný snímek o nějakým umělci, tak prostě ten jeho osobní život tak nějak odráží hodně tu jeho tvorbu a přišlo mi, že to tady tak úplně nebylo a místo toho prostě to bylo jako, jo, nějaký psaní a jo, nějaký osobní život. V jednom momentu se to tomu právě trošku blížilo a to je přesně ta dělová kolem který si myslím, že by bylo docela fajn, kdyby se točil vlastně celý ten film. No a taky teda, jak už jsem říkal, jak mi úplně nevyhovovalo, jak to bylo rozsekaný na vlastně ty jednotlivý sekce. A to by bylo v zásadě všechno, s čím na tom filmu nejsem úplně spokojený, taky to bylo teda trošku delší, no, trošku pomalejší na můj vkus. Tím pádem myslím si, že lidi, kteří opravdu hodně nemají rádi nějaký nový feminismus nebo transgender tady práva nebo počkat, nejspíš jenom transgender práva, protože nově ty hardcore feministky nesouhlasí s tím, že transgender lidi by měli mít nějak stejný práva nebo tak nějak, ten movement je kurva matoucí. Každopádně, pokud vás talent ta ideologie prostě nedokáže žádným způsobem nějak nesere automaticky, když v něčem je, tak tomuhle z tom filmu, myslím, můžeme tak nějak relativně objektivně dát nějakých 65%. E, Já jsem si ho celkem užil, nějak jsem nelitoval toho, že jsem na něj šel a prostě bylo to celkem fajn. Nedal bych tomu pečeť kvality a rozhodně si nemyslím, že je dobrý pro všechny na tohle stojí do kina ale ff, tak to prostě chodí s podobnýma filmama, že jo. No, to by bylo hádám všechno k tomuhle z tomu videu. Díky moc vám všem za sledování a samozřejmě můžete dát like, můžete dát dislike, můžete dát odběr a nebo napsat komentář a nebo něco takového. Mějte se někdy příště.